Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na hru Fear. Takže v minulém díle jsme si užili halucinace způsobené otrávenou vodou, viděli jsme pár příběhových vložek a penetrovali jsme pár vojáků. Takže je na čase pokračovat. A podíváme se, co je tady. A jenom víc mrtvol, to je klasika v téhle hře. Se zdá. A tady jsem... Tady jsem strávil většinu minulého dílu. Takže jsme se konečně někam dostali. A doufám, že se... Říkám to překvapivě často, doufám, že se objeví lékačky. Zase. Že ty... Ta extrémní obtížnost... Asi nebyla úplně dobrý nápad pro mě. Tak pojď. Hop tam. Oh. No vidě. Paxton Fettle a replika se stále stahují z čističky vod na jižním toku řeky. Paxton Fettle je dosud na svobodě. Po nalezení další Fettlovy oběti zneškodnila jednotka Fear zadní vojsil replika a pokračuje v pronásledování dalších nepřátel. Hlavním cílem stále zůstává odstranění Paxtona Fettla. Jsme se teda nedozvěděli nic zásadního. Tyjo, tolik příběhu najednou. Takže pořád, samozřejmě klasicky se snažíme najít Fettla. Mám takový pocit, že to nebude tak jednoduché, jak se zdálo ze začátku. A mým hlavním cílem bych spíš řekl, že by bylo hledání lékárniček momentálně. Tady jsem nebyl, že ne? Pořád hledám ty zlepšovače, protože... nebo aspoň ty lékárničky. To je nějaký mrtvý dělník. Tomu to lékárnička moc nepomohla. Ale mně jo. Mně určitě pomůže. A to je, samozřejmě, jak jsem si všiml v téhle hře, většinou, když se někam chcete dostat, tak je potřeba jít nahoru. No, sakra. A tam někdo používá ty granáty. Které se dají nastražit, jakože. Potom odpálit? Ne, počkej, to jsou ty miny, myslím. To, co tam dal. To je ono, to jsem chtěl. Ty reflexy jsou fakt potřeba. Jinak, jak jsem teda říkal, že se to objevilo v Maxi Payneovi, tak to je pravda, že je to jedna z prvních her, která měla bullet time a tak, ale ten Matrix... To nebyla úplně první hra. Tak jakože používala poprvé ten název bullet time. Ale nebyla to první hra, která... Nebo první hra. První film, který používal efekt zpomalení. Kde to bylo? Ten efekt zpomalení letících kolek a tak byl už ve filmech dřív. To je docela oblíbené téma. Ale nebylo to tak propracované, jako to třeba v tom Matrixu. Že tam to bylo... To bylo jakože v tom... počítačově vymodelovaném světě, takže všechno, co jste viděli, to teoreticky se dalo jakkoliv upravit, jako kdyby to bylo, co to dělám. Jako když vidíte počítačovou hru, tak taky všechno vidíte, můžete sledovat z různých pohledů a tak, takže ta kamera prostě obletěla toho hlavního hrdinu pro efekt, což bylo úplně poprvé. To je to naše oblíbená, jak se říká. A než půjdu sem, tak asi možná přece jenom vyhodím do vzduchu tady ty blbosti. Když teda... Myslím, že by to šlo. Opatrně, takhle. Jo, to je ono. Teď si nejsem jistý, jestli se mi tam chce.
A můžu to zkusit. Hop. Dobře. Tam nepůjdem. Tohle se mi nezdá jako moc bezpečné. Bezpečný směr. A nebudeme... Pro případ, že tady jsou ještě nějaké lékačky, tak budeme využívat všechny žebříky. Protože tyhle ty odrazy jsou neuvěřitelné. Ty vole, co se děje? Ty zvuky jsou taky neuvěřitelné. Tohle vypadá pozitivně, to bude nějaká lékačka. Krysy. Někdo by ty krysy zabil, a já ne, já mám rád zvířata. Jsou to sice jenom počítačové krysy, jo. A i tak. Tohle nevypadá moc dobře. Tohle vypadá jak na nového nepřítele. A z toho teda nemám radost. A mám pocit, že se tady bylo nějaká věc nahoře. Jo. A nedá se tam dostat, takže... Ach jo. Zkusíme se dostat sem. Bude 100% zamčené. Takže... Jo. Tady budeme to muset asi si užít tady ten střet s novým nepřítelem. To chci teda vidět, jak já zvládnu tohle na extrémní obtížnost. Ach jo. Doufám, že moji diváci si potrpí na to sledování, na sledování toho, jak trpím. Potrpí si na to. Potrpí si na trpění. Protože to tady ještě bude hodně. Už to začíná. Tak pojďte, hajzlové jedni. Oh, jsem teda nechtěl. Sakra, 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 sakra. Jo, a je potřeba se hýbat. Jinak tady tyhle ty krámy se dají se zvednout. Sakra, tak... Hajzlové jedni. Wow. Tak já můžu udělat znovu. A líp. Aspoň. Sakra. Teď nevím, jestli jsem tady... Na které straně jsem, předpokládám, že jsem to ještě neprošel. Ty vole. I to je ono, že jo? Jo. Takže si vrátíme zpátky ten granát, který se dá používat smysluplně. Uložím to a jedem. Makáme. Hajzle. A hýbat se. Mířit, hýbat se a být opatrnej. Všechno naraz. Tak pojď. Seš. Tak sakra dělej. Dobrý. Gravitace na ně vždycky začne působit až potom, co je zabiju. Což je užitečné vidět, jakože... Vždycky ukáže, že už můžu projít, třeba. Hop. Tady to nastavení toho lékarniček na jiné tlačítko mi teda nepomohlo momentálně. Nijak. Zatím. Seberu si jejich krámy. Sakra. Jej. Tady vidím nějakou blbost. Otočíme všechny ventily, které se dají otočit. Tak nic, asi nebude. Vylezeme všechny žebříky, které se dají vlézt. A budeme doufat, že... Sakra, dělej. To bude fungovat. Tak dělej. Hop. Tohle opravdu není moc dobrý systém v žebříku. To není funkční. No tak. Možná bych nemusel používat svoje nejlepší zbraně na tohle. Skradli. No tak. Mi neříkej, že to nemůžu sestřelit z téhle strany. To je blbost. Teda nevím, jestli něco dělám špatně. To je jedno. Jedem. Sakra, tam byl ještě nějaký žebřík, že jo? Já to asi to zrychlím a podívám se, co tam je. Takže tady je, to je ono, kaž. Musí být něco smysluplného. Ty vole, kam mám jít zas? Tady to pobíhání zmatené si asi nechám na potom. A.
to je to místo, kde jsem byl původně. Aha. A tady to můžu vypnout. Takže předpokládám, že to bude mít nějaký smysl. Akorát ty blesky nebo co zmizely. No co, to je jedno. A zase bude, ty data, jsem ještě nepochopil, na co jsou. Ježí, kde jsem zase. Ty vole, já jsem tady neměl být, že ne? Tak dobře, vracím se zpátky, zase to zrychlím. Takže teď se uvidí, co tady sakra je tak zásadního. Tam vidím nějakou lékárničku a... to samo o sobě stojí za to, samozřejmě. Takhle. Ale teda tady to pobíhání fakt jako nemá smysl nechávat v tom let's play. A dobře, je tam zvyšovač, jo. To je ono. Dobrý. Penetrátor a zvyšovač, tyjo. Tak mám rád ty zvyšovače. Moje nejoblíbenější část hry je sbírání těch zvyšovačů, fakt. Možná bych to mohl zrychlit zase. No, tak chvilku jsem byl zmatený tam, ale nakonec jsem se dostal zpátky. Tyjo. Aha, to je ono. A počkat, takže... takhle se to dělá, no. Střílení není až tak funkční na otevírání zámku. O, tady jsou ty granáty. Já jsem to tady někde viděl, to byl nějaký dokument, kde to zkoušeli. Možná bořiči mýtu. No, tam se musím dostat. Zkoušeli, jestli je možné opravdu prostřelit zámek a tím ho otevřít. Mám pocit, že jim to moc nešlo. Když kdo ví. Možná záleží na tom, jak moc, nebo do jakého místa člověk střelí a tak. Já jsem teda nikdy neměl tu možnost zkoušet. Nemyslím, že to budu někdy mít. No, co sakra tohle. Rukovnice, tohle si nechám určitě. Tohle není špatný, co tohle? To vypadá jak, tyjo, to je... wow. Tak teď teda nevím, co si mám nechat. Každopádně si vezmu tohle, to je 100%. Jinak granáty další a zamyslet se. Má smysl si brát... ta puška není špatná. A ta puška je hrozně častá zas. Penetrátor je dobrý. To je takový lepší samopal. Penetrátor. A zase na něho málo nábojů. No, uvidíme. Mám tu pušku, si můžu vždycky vzít zpátky. Někde, kde, až ho někdo ztratí. Ale bude zajímavý teda s tím. Ty snajperky mají jako využití, ale... ne vždycky jsou užitečné. Takže v určitých místech třeba prostě jakože nemá smysl. Tady třeba v těch stísněných prostorech se s někoho snažit zabít. No to je ono. Sniperkou? Jsem mu překazil plán? Ty hajzle? Jo! Sakra už. Tak to hezky začalo a teď mě určitě někdo zabije. Tam je! Hýbec se! Tak ono. Pojď sem, já vím, kde seš. Tyjo, buď těsný. Se povedlo, jakž takž. Mohlo by to být samozřejmě lepší, ale... já teda si nemám na co stěžovat, já většinou nejsem... na tuhle obtížnost rozhodně ne. Nejsem lepší. Jindy. Tady ty, jak tam stojí ty mrtvoly, tak trošku... zneklidňující pohled. Dobře. Event Horizon byl opět nalezen. To, o tom si asi ještě přečteme hodněkrát. Jsem tak trošku doufal. Doufal, že... nic. Že tady bude víc těch časopisů, možná v dalších částech až.
Jsem pořád v podstatě v té čističce vody, tyjo, to je... Oh. Tohle vypadá komplexně. Tyjo, to bude hrozný. To trošku prohledáme. Ty, já nemám žádné brnění. Tohle nebude dobrý. A dobře, jo, teď jsem to zmiňoval, dobře. Už na mě myslí. A tady je ta sniperka asi. Tohle možná bude aj sekat se. A kdo ví. Tak co? Oh. Tak pojď ty hajzle. Jsi mrtvej? Doufám. Tačneme tady. Neházíte na mě granáty, pokud možná. Hop, hop. No tak, to je ono. Budu ukládat furt, pokud možno. Přebíjet, ukládat, musí jít. Mohl bych zkusit tu ostřelovačku, když ji mám. A kde jste? Tak pojď. Tohle se mi nelíbí. To asi nebude můj tým, co? Asi ne. Tak, dlej. No tak, Asilka, přibliž to. To je ten lehce zmatené ovládání, dobře, no. Chyba. Jak ty jsem pořád naživu? Jsem omylem smáčnul jiné tlačítko. Pro chůzi. Tyjo, tak... Mě zbyl jeden život, se povedlo docela. A sniperka se zdá, že je překvapivě účinná. Kdo by to byl řekl? Podíváme se, jestli tady je zase nějaký zvyšovač. A asi ne, a tam jsem myslím začal. Že se potřebuji dostat sem. Sniperku si zatím nechám asi. Jsem se nedá dostat, že ne. Ještě bych mohl používat ty útoky na blízko, ale... No, jsem mohl použít. Ale myslím, že to nechám na jiné příležitosti. Možná tak jeden na jednoho a tak dále. Tak pojď. Tady máš ten svůj signál. Teda nebylo moc účinné. Co kde seš? Tam je. Asi. Hlej. Ty ježiš, těch je. Počkej, to není sniperka. Co střílí po dávkách? Co si vůbec nevšim. Vole. Myslím, že těch dávek už mi nezbývá moc. Tak, to je ono, jak to má být. Už zase, ty vole. Proč? Použiju na tebe... Počkat. Tvoji vlastní zbraně. Tohle ne. Tohle, to je ono. Hajzle. Tak co? Jak se ti to líbí? Ty vole, chyba. Ty jo, pryč. Že by? Nula lékárníček. To bylo lehce zbrklé, ale zdá se, že jsou všichni po smrti, takže... Jakž tak. Jednou lékárníčka, dobře. Ideální stav. No i když, mohlo by být ideálnější. Tady se beru nějaké náboje. Teď už jsem na něj byl připravený, jak vidím. Asi je potřeba mířit na hlavu. Což já nejsem zrovna dobrý na tyhle věci a... Myslím, abych se někam dostal. Nějaké jsem... No, třeba jsem. Yard just ahead of my point man's current position. Only problem is there's an enemy gunner.
Takže bych řekl, že tohle není špatné místo pro ukončení. A nejdřív se dostanu někam pryč, abych potom už nebloudil. Jo, tohle si vezmeme. A pokud máte nějaké připomínky k tomu, jak to mám dělat a tak dále, tak neváhejte se o ně podělit, protože to dělám pro vás samozřejmě přece jenom, takže vám chci naslouchat. Takže zatím díky za sledování. Váhejte mi dát odběr, like nebo komentář a uvidíme se v dalším díle. Takže zatím čau.